Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním odpoledním semináři, tentokrát s názvem CPD Forum, a budeme se zabývat tématem, z čeho postavit kvalitní dům. Také mi dovolte, abych se na začátek představil. Jmenuji se Libor Hrubý a pracuji jako odborný poradce právě v Centru pasivního domu. Na začátek mám i pár organizačních záležitostí a budu moc rád, pokud všichni, kteří jste v hledišti, tak opravdu budete v hledišti. Je zbytečné, abyste stáli na tom pódiu, kromě samozřejmě přednášejících, takže klidně se virtuálně usaďte na připravené židličky a taky vidíte na tom slajdu, jak si vypnout kameru a mikrofon. V průběhu těch přednášek samozřejmě budu rád, pokud ty kamery a mikrofony budete mít vyplé. Pokud se někdo budete chtít zeptat, tak máte dvě možnosti. Jedna z možností je napsat dotaz do chatu a já ten dotaz předložím danému přednášejícímu nebo přednášejícím. Případně máte možnost vedle toho vypínání, zapínání kamery taky ještě dát skrze ty smajlíky přihlásit se. Já vám dám slovo a můžete se normálně live zeptat, zapnout si kameru, mikrofon a zeptat se daného přednášejícího naživo. A můžeme takhle trochu rozproudit tu debatu. Tak, pojďme si říct, kdo vlastně to dnešní CPD Forum bude tvořit. Kromě mě, který budu mít takový krátký úvod, tak bude přednášet i Lenka Trandová za asociaci dodavatelů montovaných domů, neboli ADMD. Dále zde bude pan Vlastimil Trefil, což je zástupce společnosti Isopol. Poví nám něco o zajímavém systému ztraceného bydlení, na který se podle mého názoru trošku zapomíná při volbě materiálů. Bude zde přednášet Jan Štěpán, což je zástupce firmy ProPassive, kteří se zabývají přerušením tepelných mostů a speciálními izolacemi. A v neposlední řadě si to dnešní povídání uzavřeme tak jako každou správnou stavbu kontrolou, zda ta stavba je těsná a zda jsme ji dobře postavili. A řekneme si něco o diagnostice, o blood odor testech, o neprůzdušnosti staveb a o tom nám poví něco Stanislav Paleček ze společnosti Diagnostika Paleček. No a samozřejmě je to fórum, takže budeme moc rádi, pokud těch dotazů bude padat hodně. Pokud budeme vědět, tak na ně rádi odpovíme. Takže tím posledním účastníkem a přednášejícím vlastně tvůrcem toho fóra jste samozřejmě i vy a budeme moc rádi za vaše dotazy. Abychom si na začátek udělali takový úvod a uvedli se do toho, vlastně z jakých materiálů dneska je možné kvalitní dům, úsporný dům postavit, tak těch možností je spousta. Samozřejmě ten návrh toho domu obsahuje daleko více parametrů. Není to jenom o tom vybrat si správnou izolaci nebo správný zdivo nebo správný systém dřevostavby, ale dneska si z toho, řekněme, desatera těch úsporných a kvalitních domů vybereme pouze ten jeden bod, který se zabývá právě návrhem obvodového pláště. Strašně často se v rámci poradenství setkávám s tím, že ode mě lidé chtějí vědět, jestli je lepší stavět lehkou dřevostavbu anebo naopak masivní zděnou stavbu. A i na většině webinářů tenhle dotaz padne, co si myslím, že je lepší, nebo z jakého materiálu jsou lepší pasivní domy. Za mě tohle prostě nelze říct. Pro někoho je příjemnější mít lehkou dřevostavbu, pro někoho je naopak příjemnější mít zděný dům nebo masivní dům. A dokonce si dovolím říct takovou kacířskou myšlenku, která se moc neprezentuje, a to je to, že většina domů v současné době jsou nějakou kombinací vlastně obou technologií. Jednoduše, když si představíte dřevostavbu, tak poměrně často se do dřevostaveb doplňují nějaké masivní prvky, ať už jsou to těžké podlahy, ať už jsou to nějaké třeba zděné příčky, nebo třeba kachlová akumulační kamna. A už je to vlastně zase jako část té masivní výstavby. Doplňuje se tam vlastně mokrý procesy, které vlastně jako se původně z těch dřevostaveb eliminovaly. No a naopak u zděných staveb, pokud si představíte například, jak vypadá druhý nadzemní podlaží, nějaké podkroví, a který je
opatřený lehkým krovem, tak to těch zděných částí tam nemusí být mnoho. Často opravdu to druhé nadzemní podlaží u zděných staveb nebo u masivních staveb je z velké části prostě dřevostavba, byť se o tom nemluví a lidi si to vlastně ani neuvědomují. Takže nemyslím si, že je potřeba být úplně nějak vyhraněný a ta jednoznačná odpověď, zda lze dům postavit v pasivním standardu jako dřevostavbu nebo jako zděnou stavbu. Ano, lze. Lze v obou dvou těchto jakoby, systémech a ta volba je prostě jenom na vás. Myslím si, že nemá cenu nikoho přesvědčovat o tom, byť samozřejmě firmy a dodavatelé tohle dělají. Tak z mého pohledu, zda jsou lepší dřevostavby nebo zděné stavby, je to prostě volba každého. Ten dům může být kvalitní tak jako tak. A když se rozhodnete pro jakýkoliv systém, tak je před váma spoustu dalších rozhodnutí. Jedna z těch rozhodnutí je, zda půjdete do jednovrstvého systému nebo sendvičového systému. Pokud si probereme ty sendvičové systémy, tak u těch sendvičových systémů je ideální jít cestou co nejtenčí nosné části, ať už je to u dřevostavby, nějaké subtilní nosné konstrukce dřevěné, tak u té zděné stavby také nějakého nosného jádra nebo vyzděné stěny, která je následně doplněna o dostatečné množství tepelně izolační hmoty, která zajišťuje tepelně izolační vlastnosti té stavby, respektive té stěny jako takové. Máme to tedy rozdělené u sendviče. Máme vrstvu, která se stará o statiku, o požární odolnost, o to, aby prostě ten dům stál. A pak máme vrstvu, která se stará o tepelně izolační materiály. Samozřejmě existují na trhu i produkty, které vlastně tyhle dvě vlastnosti kombinují do sebe. Jsou to takzvané jednovrstvé systémy, ať jsou to jednovrstvé zdiva, případně nějaké panely nebo bloky. Těch systémů je spousta, za chvíli se některé ukážeme. A také to nemusí být špatnou volbou. Rozhodně i pasivní domy se dají postavit z jednovrstvých systémů, ale má to svá specifika, tak jako každý ten systém. Teď si projdeme jednotlivé systémy zdících, nebo ty masivní systémy, především ty, které tady nebudou potom prezentovat řečníci po mně. Po mně hned bude prezentovat právě Lenka Trandová, která vám poví něco o dřevostavbách, takže to nechám na ní, ona je expertem v této oblasti, proto já proberu ty masivní konstrukce, abyste ten přehled měli, řekněme, úplnější. První z těch masivních konstrukcí, a není to v žádném, řekněme, prioritním pořadí zase, abyste mě nechytali za slovo, tak je využití vápenopískových bloků. Ten vápenopískový blok, existuje několik dodavatelů, kteří vám to mohou dodat, tak u domu, který má do 4 pater, tak bohatě stačí tloušťka té obvodové stěny toho nosného zdiva 175 mm, 17,5 cm a zbytek se doplní tepelným izolantem. Ta typická tloušťka je nějakých 175 mm zdiva plus nějakých 280 až 320 mm většinou grafitového polystyrenu v současné době. Celková tloušťka stěny při velmi dobrých parametrech se tak pohybuje kolem 50 cm. Výhody jsou právě v té únosnosti, ve velké akumulační objemové hmotnosti, takže do té stavby to doplňuje nějakou hmotu a stabilitu. Může tam být i rychlost výstavby v případě strojního zdění, ale to je u většiny dneska systémů stejné. Nevýhoda je to samé, vlastně, co je výhoda, tak je to ta pevnost, ta hmotnost, je to těžký materiál, špatně se do něj například řežou drážky, případně vykružují krabičky. Nicméně ten systém je na to připravený, má svislé drážky pro vedení elektroinstalace a jinou než elektroinstalaci se stejně dneska do obvodových zdí, respektive téměř do žádných zdí, neseká. Takže tenhle problém není až tak významný. Další variantou je keramické zdivo doplněné o teplnou izolaci. Většinou se jedná o nějaké skladby typu 240 mm keramické tvárnice, typické je to nějaké označení 25 něco, a zateplení v tloušťce řekněme nějakých 240 až 300 mm.
U rekonstrukcí to samozřejmě může být ještě tlustší ta stěna. Nicméně pozor na to, u novostaveb se velmi často v rámci projektu setkávám s tím, že bývá navržený to zdivo, bývá navržené nějakých 30 cm nebo 45 cm a pak je na tom dodaných nějakých třeba 5 cm tepelného izolantu, aby se dohnaly vlastnosti. To je velmi neekonomické, protože vlastně máte zbytečně tlustou stěnu, co se týká té nosné části, té cihly, a vlastně kvůli 5 cm tam dáváte další vrstvy lepení, další vrstvy kotvení a spoustu práce vlastně přidělání těch 5 cm na tu fasádu. Proto je dobré se rozhodnout, buď to teda jít tou cestou sendviče a zvolit zhruba těch 24 cm zdiva a doplněný oteplnou izolaci, anebo teda pokud nechci mít takhle tlustou izolaci z různých důvodů, tak se rozhodnout pro jedno vrství zdivo a už tam nedávat ten tenký tepelně izolační materiál. Výhody jsou samozřejmě to, že to je asi nejznámější materiál u nás s těmi keramickými tvarovkami. Je velká zkušenost, spousta firm s tím, aspoň si myslí, že s tím umí. Je tam nějaká zase tepelná akumulace, protože se může jednat o hmotný materiál. Nevýhodou můžou být právě ty dutiny, které v těch tvarovkách jsou, protože ty, pokud se správně neoddělí, tak jsou vlastně různě v těch stěnách propojeny. A diagnostikovat potom nějakou netěsnost nebo nějaký problém v té stěně je velký problém. Další možností, kterou je možný u sendvičů a u stěnných konstrukcí vybírat, tak je porobeton, typicky pod obchodním názvem Itong, většina z vás to určitě zná. Výhodou tohoto materiálu je nějaká celoplošnost, to, že právě zajistit vzduchotěsnost není takový problém. Také je to známý materiál a poměrně dostupný. Už samotný ten materiál má poměrně dobré tepelně izolační vlastnosti a za mě velká výhoda je v tom, že je izotropní. Má ve všech směrech stejné vlastnosti, takže řekněme to zdění s tím je o něco jednodušší, jednoduše se to řeže, nerozpadá se to. Takže tohle si myslím, že jsou jednoznačně výhody. Ty specifika, které je potřeba u toho dodržet, tak je především dávat si pozor na akumulaci. Ta akumulace u toho porobetonového systému může být na úrovni běžné dřevostavby, takže ne příliš vysoká. A samozřejmě tím, že to je lehčí materiál, tak má o něco nižší pevnost. Není to problém u běžných, řekněme, rodinných domů, ani u větších staveb. Nicméně pokud by vám mezi okny například vznikaly nějaké úzké pilířky, tak tam to třeba nemusí být, je potřeba to ověřit staticky a třeba ty pilířky potom nahradit nějakým jiným materiálem. Případně, když něco chcete kotvit do té fasády, tak to zase tomu přizpůsobit. Nicméně na to už jsou ty systémy dnes nachystány. No a dostáváme se k jednovrstvým systémům. Ty jednovrstvý systémy, tady mám ukázku keramiky, případně keramiky vyplňované tepelně izolačním materiálem, ale může to být i ten porobetonový příklad. Tak samozřejmě výhoda je to, že ze všech stran nebo z obou stran interiéru a exteriéru mám vlastně pevný povrch, není tam žádný tepelný izolant, takže je to ochráněno dobře před působením třeba ptáků nebo hmyzu, případně vandalů. A ta výhoda je také v tom, že vlastně jednou vrstvou zdění dosahuju stěny, která je vlastně vhodná pro pasivní domy. Ale zároveň tohle je i nevýhodou, protože mám vlastně jednu možnost na to, jak přerušit ten tok toho tepla z interiéru do exteriéru, což znamená, že každá spára, každá chyba, kterou já při tom zdění udělám, tak se mi prostě projeví. U toho sendviče mám přece jenom dvě vrstvy a dá se s tím jednodušeji pohrát. Je potřeba na ten systém koukat jako na celek, jako bych pracoval opravdu už s tepelným izolantem, takže bez nějakých spár, bez vyplňování částí nějakým třeba plnou cihlou, která jde, to jde velmi často vidět na stavbách, kdy ta kvalitní tepelně izolační tvarovka někde kolem ostění nevýjde, tak se to rozdí klasickýma cihlama, ale to právě potom nefunguje. A tam dochází k promrzání a k velkým problémům. A je potřeba opravdu ten systém použít jako celek, takže koupit speciální prvky na rohy,
na ostění, na osazení oken a tak dál, aby ten systém opravdu fungoval. Nejde o to koupit si jenom tu základní tvarovku a z toho to nějak poskládat. Je to taková opravdu celková skládačka. Můžeme se také podívat na tepelně izolační materiály. Samozřejmě jsou tady ty konvenční, které určitě znáte, ať už je to například minerální vlna, EPS s grafitem. Dneska už jsou poměrně známé i dřevovláknité izolace, ať už ty měkké varianty, ty měkké desky, případně pevné desky. Ta dřevovláknitá izolace není nic jiného než odpadní dřevo, který je rozvlákněný a z toho udělaný tepelně izolační materiál. Je tady například v podobě štěrku z pěnoskla, což je zase zrecyklované sklo, které je napěněné. Je to materiál, na kterým se dá vlastně postavit a založit celý dům a mít tak teplnou izolaci pod základovou deskou. Jsou zde i další recyklované materiály, jako je například celulóza, velmi používaný materiál například do krovových částí, do dřevostaveb, kde vyplní vlastně ty dutiny velmi kvalitně. Navíc je to recyklovaný materiál, je to recyklovaný většinou novinový papír, který se buď to volně nasype třeba do krovu, anebo se tam pod tlakem nafouká. Potom zde máme i přírodní materiál, jako je ovčí vlna, to dřevovlákno jsem zmiňoval, a také například konopnou izolaci. A máme tady materiály i s lepšími teplně izolačními vlastnostmi, jako jsou například aerogelové izolace, případně vakuové panely, to je to VIP, není to VIP, tak jak ji normálně znáte jako známé osobnosti, ale je to vakuový izolační panel v překladu. A jsou to materiály, které mají několikanásobně lepší teplně izolační vlastnosti než třeba ten klasický polystyren. Nicméně jsou také několikanásobně dražší, takže za mě jejich místo na trhu určitě tady je velmi důležité pro detaily, kam se s jinými izolacemi nevlezeme. Na druhou stranu, pokud navrhuju novou stavbu, tak jsem většinou schopný se těmto materiálům vyhnout a tím samozřejmě optimalizovat cenu té dané stavby. Když volíte materiál, už se blížím do konce své přednášky, tak jedna z těch voleb, kromě spousty dalších kritérií, může být i nějaké ekologické hodnocení. To ekologické hodnocení toho materiálu by mělo být vždycky prováděno po stránce celé životnosti toho materiálu, od nějakého těžení surovin, výroby, zpracování, až po dopravu, záleží odkaď kam se to veze. Přes období nějakého užívání jsou materiály, které za dobu užívání prostě s nimi nemusím dělat vůbec nic, jsou materiály, o které se musím starat a musím je nějakým způsobem udržovat. A potom recyklace, co se stane, jakmile ten dům nebo třeba ta konstrukce dožije, je možné to znovu použít, nebo alespoň použít tu surovinu, anebo to skončí někde na skládce. Tohle jsou všechno dotazy, které je fajn si prostě položit, než si nějaký materiál na stavbu vyberu. A nakonec tady mám takovou specialitu, tohle je ukázka vlastně svázané energie v jednotlivých tepelně izolačních materiálech. Vpravo, když se podíváte, tak na tom grafu jde vidět polystyren, minerální vlna a tak dál. A vidíte, jak se to zhruba pohybuje. No a vlevo tam je ten rozdíl té měkké dřevovláknité desky, která je na nějaké polovině třeba klasického polystyrenu nebo řekněme polovině nějaké skeldem nebo minerální vaty. Ale pak je tam ta tvrdá dřevovláknitá deska, která je několikanásobkem nebo má několikanásobně vyšší svázanou energii, než má třeba klasická minerální vata. Byť by si člověk řekl, že to je přírodní materiál a vlastně při jeho pořízení tak nějak cítí, že vlastně jako šetří přírodu, tak ne vždycky to, co se na první pohled zdá, tak musí být pravda. Je to daný tím, že z toho vlastně rozvlákněného dřevního materiálu, když se zpátky snažím dostat něco pevného, tak je k tomu potřeba vysoký tlaky, vysoké teploty a to samozřejmě zvyšuje tu energetickou náročnost. Takže nedejte na ten první dojem, ale opravdu se ptejte, ať už výrobců, projektantů, architektů, jak to opravdu je. A tímto vám děkuju za pozornost, to je vše z té mé úvodní přednášky. Já tady budu samozřejmě celou dobu, budu teď sloužit jako moderátor toho zbytku a klidně se můžete ptát, ať už skrze chat,
tak samozřejmě i naživo v průběhu těch dalších částí.